Ahoj, zlatíčko. Dnes si přečteme příběh, který se jmenuje Jak se ukázalo, že cipísek má dobré srdce. Hned druhý den ušil Rumcaj z pevné střevíčky z kolčavý kůže. Obul je cipískovi a povídá. Už nebudeš líhat v kolíbce, ale mě při boku. Manka spíchla cipískovi javorovou kamizolku a bukové kalhotky. Na hlavu mu posadila borový klobouček s rostlou kytkou. A poslali ho do lesa, aby se tam obhlídl. Loupežnického synka nevodí nikdo za ruku. Ten musí všecko sám. Když se cipísek ztratil mezi stromy, povídá Rumcaj s mance. Počkej tu na něho, já si zatím odskočím do Jičína. Když došel Rumcaj z Jičína, zaslechl na rinku veliký křik. Ukašny dupe kramflekem knížecí porybný kotě a svádí na kotláře Hamíška, že mu z rybníka ukradl kapra. Byl to kapr jako sud, vykřikuje kotě a červený je jako malináč. Já ho nevzal, nechce se dát Hamíšek a taky dost křičí. Rumcaj se zamyslel a povídá kotěti. Nerámus, a radši mi něco pověz. Kolik máš teď v rybníce kaprů bez toho, co ti Hamíšek ukradl? Jak to mám vědět? Mračí se jako z pejru kotě. Tak to taky nepoznáš, že ti jeden chybí, povídá Rumcajs a chce odejít. Jenže kotě se začal vztekat, takhle, že loupežník porybnému soudce dělat nebude. Já chci zpátky kapra. Křiku tam bylo, až drnčelo v podloubí a nic nebralo konec. Cipísek zatím došel k lesnímu rybníčku, kde hospodařil vodník Volšoveček. Vodník zrovna seděl na paličaté vrbě a už z dálky volal. Ty jsi jistě Rumcajsů, jako by se státovi vykulil z oka. Cipísek na to. A kdo jsi ty? Ty nepoznáš vodníka? Divil se Volšoveček. Jak mám poznat vodníka, když jsem ještě nikdy neviděl rybník? Tak rybník je tohle, řekl Volšoveček a obešel kolem rákosím. Potom si znova vylezl na vrbu a posmutněle tam seděl. Cipísek nad tím zavrtěl hlavou. A proč jsi tak smutný? Protože neznám svět, vzdychl si Volšoveček. Pořád jen musím sedět na vrbě a koukat na rybník. Proč? Zasna to cipísek. Jinak by mi uschnul šos a to je s vodníkem konec. Aby přišli na veselější myšlenky, překulil se Volšoveček přes hlavu, je z něho kapr a vyvádí ve vodě. Cipísek uhodil borovým kloboukem o koleno a povídá. Už vím, jak se dostaneš do světa. Nabral z rybníka plný klobouk vody a usadil do ní Volšovečka v té jeho kapří podobě. Potom s ním šel cestou a oba se divili. Cipísek kde čemu a vodník zas tomu, že vozy jezdí bez vesel, koza, že nemá ploutve a pes štěká stejně u chalupy jako u rybníka. Nakonec Volšoveček povídá.
A teď bych chtěl do Jičína. Šli tím směrem, odkud slyšeli být věžní hodiny. A došli rovnou na jičínský ring. Po rybný kotě se tam zrovna zle sápal na chudáka Hamíška. Jestli mi nevrátíš kapra, schytáš 25 lískovicí. Rumcajs stojí opodál a právě povídá. Jestli s tím kotě nepřestaneš, tak ti vpálím z pistole jednu pernou žaludovou do kaťat. V tom už se k ním přitočil Cipísek s kloboukem v náručí a v klobouku se šplouchá kapr. Ploutve má jak vějíře, ocas jako prapor, zkrátka jedna kapří nádhera. Po rybný kotě si pro něj rovnou sáhl a očima jako blesky seká po Hamíškovi, Rumcajsovi i Cipískovi. Nevím, jak jste mezi sebou čachrovali, ale tohle je ten můj kapr. A já ho držím a já ho nepustím. Upaloval s kaprem rovnou ke knížecímu rybníku a tam ho pustil do vody. Říká se, že kapr vystrčil hubu z vody a povídá kotěti. Zítra si dojdi pro kníže panskou pochvalu. Dál se říká, že ten kapr přes noc odvedl všechny ryby z panského rybníka do řeky Cidliny. A říká se do třetice, že tu knížecí pochvalu si po rybný kotě užíval celé 4 neděle v jičínské šatlavě. Dobrou noc a sladké sny.